Po roce opět až do finále Ligy juniorů došla nejstarší mládežnická kategorie HC Zubr Přerov. Ve finále se Zubři tentokrát střetli s Českými Budějovicemi, kterým v úvodním utkání připravili první porážku v play-off. Po výhře 5-1 na ledě Motoru přišla porážka 2-5 a dvě smolné a těsné prohry 2-3 a 1-2. Přerov tak padl 1-3 na zápasy a jistou účast v extralize juniorů si zajistili České Budějovice. Vždycky převládá zklamání, protože pokud prohrajete sérii a mrzí to o to víc, že to bylo celkem blízko, všechny tři zápasy nebo čtyři zápasy byly vyrovnané a co jsme prohráli ty utkání, tak v zásadě byli o gol nebo sehráli až jakoby do konce, takže o to to mrzí víc. Za stavu 1-1 se série měla stěhovat do Přerova, kde už však byl rozpuštěný led. Zubři tak museli domácí zápasy odehrát nejprve ve Zlíně a poté ve Vsetíně na Lapači. Důvody, které k nucenému azylu vedly, jsou dle vyjádření vedení klubu finanční. Tak kluky to samozřejmě mrzelo, ale já si myslím, že to zvládli velice dobře, že jsme to nedávali nikde znát, nikde najevo, že jsme to nikde ani veřejně ani tak neřešili. Prostě chtěli jsme vyhrát, vzali jsme to tak, jak to je. Samozřejmě kluky to mrzí, ale postavili jsme se k tomu čelem a myslím si, že k tomu kluci přistoupili výborně. Sezóna juniorů byla celkově úspěšná, Přerov ovládl východní skupinu Ligy juniorů a v play-off pak předvedl nejprve fantastický obrat z 0-2 na 3-2 na zápasy proti Havlíčkovu Brodu. Poté utekl z matchballu také v Vsetínu. Určitě ta sezóna byla složitá, ta soutěž byla velmi, velmi vyrovnaná a kvalitnější oproti předchozímu roku, že tam spadly týmy vlastně z extraligy juniorů, ať už Budějovice nebo Slávie nebo Salzburg, Kladno a další týmy. Takže ta sezóna byla těžká, i to mužstvo mělo nějaký vývoj, občas během sezóny tam trošičku skřípalo, ale podařilo se to vyladit ve správný čas a ty důležité utkání jsme dokázali překlopit na naši stranu a i ty série předtím nebyly vůbec jakoby jednoduché, hrálo se do poslední vteřiny, takže tam jsme ty série dokázali na poslední chvíli otočit a zvládnout. Finálová účast by nakonec Zubry mohla do extraligy juniorů přeci jen posunout. V nejbližších dnech se totiž bude jednat o možném rozšíření soutěže ze současných 14 na 16 účastníků. To už se však netýká hráčů ročníku 2003, kteří se pokusí prosadit v mužském hokeji. Brankář Žurek, obránci Byla s Holíkem či útočníci Hradil, Halík nebo Kuchta už do přerovského A týmu nakukují nyní.